Takže dobrý večer či podvečer, dámy a pánové, vážené posluchačky, posluchači, vážené divačky a diváci, já vám jménem Institutu pro politiku a vás jménem Institutu pro politiku a společnost vítám na dnešní online debatě, která se bude týkat měnové politiky v České republice, respektive politiky České národní banky. Vítám tady naše dva diskutující, vítám profesora Kolumbijské univerzity a zakladatele Search AI v České republice, profesora Jana Švejnara. Dobrý večer. A vítám Marka Moru, člena Bankovní rady České národní banky. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych na úvod řekl to, co jsme také inzerovali psané upoutávce na tuto debatu a čeho si jistě všichni občané a posluchači všimli a zaregistrovali to možná už mnozí i nejen tedy v médiích, že Česká republika vícekrát za posledních několik měsíců velmi zvýšila úrokové sazby již od konce léta a také před volbami, což vzbudilo určité reakce politické. A dá se říci, že v tuto chvíli z hlediska toho zvyšování těch sazeb se jeví politika České národní banky jako jedna z nejpřísnějších, nejtvrdších v Evropě a tady v okolí, i když mnohé banky ve střední a východní Evropě, mnohé centrální banky ve střední a východní Evropě také razantně zvyšovala i třeba ruská centrální banka mimochodem, takže nejenom tedy členské státy Evropské unie. A oproti tomu se jeví politika velkých centrálních bank ve světě, ECB, Bank of England, americká centrální banka, které se říká Fed, nebo japonská a tak dále. Všechny tyto velcí hráči se jeví daleko zdrženlivější. Americký Fed tedy oznamuje, že bude zpřísňovat během tohoto roku, ale ECB zatím váhá. A to s ohledem na to, že ty cenové šoky, které jsou způsobeny těm logistickou krizí prostě v Asii a tak dále, s kontejnery, nárůstem pandemické, teda poptávky po pandemii, přesunem poptávky od služeb ke zboží a tak dále, se jeví těmto bankám jako dočasné. Ale to už do toho nechci dále ingerovat, určitě se mnohem více dozvíme od našich hostů. A zatímco Jan Švejnar už vlastně se v médiích ukázal být poměrně čitelným a jasným kritikem kroků České centrální banky, tak od Marka Mory samozřejmě čekáme, že tu politiku bude hájit, i když to tedy neplatí pro všechny členy bankovní rady. Víme, že v bankovní radě v jejím současném složení jsou v tomto ohledu i dva, dá se tedy říci, disentující členové, což je Oldřich Dědek a pan Michl. Takže znovu tedy požádám na úvod o úvodní slovo Jana Švejnara, jestli by mohl shrnout, co tedy České národní bance vyčítá. Tak začal tím, že myslím, že je důležité zdůraznit, že Česká národní banka, jako všechny centrální banky, je velmi důležitá instituce. A že de facto v tom veřejném diskurzu a v médiích se často dává mnohem větší důraz na ministerstvo financí a vůbec teda tu fiskální část, rozpočtovou část, tak to není férové, protože Česká národní banka, centrální banky, monetární politika, geopolitika, úrokových sazeb a tak dále, je velmi důležitá. Čili v tom smyslu je to něco, co opravdu myslím, že se musí brát velice vážně, rozebírat a jsem rád, že právě institut dal jako podnět k této diskuzi. Já jsem od jara prostě zastávám tu myšlenku, že ten přístup, který vidíme u Evropské centrální banky, u amerického Fedu, britské
a japonské banky a tak dále, jak Jan Macháček zmínil, že je konzervativní, ale myslím, že je správný, že nevíme přesně, jak tato inflace se vyvíjí, bude vyvíjet, je to šok, je to inflační šok, přišel z externí provenience, ať už to byly přerušení dovozních řetězců, ať už to jsou světové ceny ropy, plynu, mědi, bavlny, všeho možného. Takže v tom smyslu jako jedna samotná centrální banka, jako Česká národní banka, je příliš malým hráčem, aby tyto ceny ovlivnila. Takže máme do velké míry importovanou inflaci, nevíme, jak bude další vývoj a samozřejmě nákladová inflace tohoto typu, a zvlášť, když je z importu, tak ta centrální banka nemá velký vliv na to, jak se tato inflace vyvíjí. Takže v tom smyslu si myslím, že ty analýzy a přístup světových velkých centrálních bank a i těch některých dalších, prostě menších, že dával smysl ve smyslu, počkejme, analyzujme věci pečlivě, buďme připraveni, že budeme reagovat, avizujme, že budeme reagovat, jestliže to bude potřebné, a připravit se na všechny věci. Samozřejmě, když jenom jedna centrální banka, jako Česká národní banka, potom reaguje tím, že velice razantně zvýší úrokové sazby, no tak se liší od těch ostatních a má to potom samozřejmě dopady na ekonomiku. A to se snažím už delší dobu vlastně vysvětlovat ve smyslu, že samozřejmě vyšší úrokové sazby zvyšují potom náklady pro podniky, zvyšují náklady pro jednotlivce, pro rodiny, takže se zvýší úrokové sazby pro investice, pro kapitál, pro podniky, zvýší se jejich náklady, zvýší se leasingové úroky, zvýší se ceny hypoték a tak dále. Čili se vyvolá vlastně reakce v místní ekonomice, která tím, že sousední země, a především tady je důležitá samozřejmě Evropská centrální banka, to znamená, že v eurozóně všichni konkurenti našim podnikům začínají mít výhodnou pozici, protože jim se nezvedají ceny úrokových sazeb, čili kapitál, jedna z největších, dvou největších položek v nákladech na přidanou hodnotu, se jim nezvyšuje, takže v tom mají výhodu nejenom proti vývozcům českým, ale i proti všem podnikům, které konkurují dovozu, což jsou všichni, kteří jsou v oblasti obchodovatelných služeb a zboží. Čili tím vlastně handicapujeme naše výrobce. Potom ten druhý efekt, který se tam projeví, je samozřejmě to, že se zhodnotí místní měna, to znamená koruna. A tam zase výrobci jsou na tom hůř, že jsou handicapováni vůči jejich konkurentům. A samozřejmě i ti, kteří konkurují dovozu, jsou handicapováni, protože dovoz se stává levnější nebo může být levnější. Takže jsou tady tyto efekty, které jsou bohužel teda nešťastné v tom smyslu, že to má tento efekt. A samozřejmě tam krátkodobě může být i příspěvek místní inflaci v tom, že jestliže podniky jsou schopné zvýšit ceny, když se jim zvyšují náklady, včetně teda kapitálu, financí, no tak to může do krátkodobě dokonce přispívat i k inflaci. Takže v tom smyslu si myslím, že ten přístup vyčkání, být připraven a reagovat tak, jak se bude situace vyvíjet a brát v potaz vlastně, co dělají centrální banky z jiných zemí, které buď jsou konkurenční nebo doplňující se, komplementární, dává smysl. Takže možná tolik úvodem a můžeme to pak rozvést dál. Děkuji Janu Švejnarovi a poprosím Marka Moru. Tak, hezký dobrý večer z České národní banky. Já velice také děkuji institutu za tuto debatu. Já jsem si připravil pár takových, asi 5 nebo 6 slajdů, takových základních. Nebudeme tím trávit mnoho času, jenom abychom si možná připomněli některá fakta. A ještě než ta fakta okomentuju, nebo ty grafy, tak bych chtěl říct si, že my skutečně nejsme jedinou centrální bankou, která zvyšuje sazby. Určitě nejsme centrální bankou jedinou v našem regionu. Úrokové sazby začala zvyšovat už i Maďarská centrální banka, Polská centrální banka. My jsme byli teda jednou z prvních, byli jsme asi první v regionu, nevím jestli na světě, která oznámila, že ty sazby začne zvyšovat, to je pravda. Ale v tom vyspělejším světě to byly další banky na Islandu, v Norsku, Bank of England zvýšila sazby v Koreji, v Chile a pak samozřejmě ekonomiky typu Brazílie, Rusko. Takže ani v Evropské unii nejsme jediná. Kde samozřejmě se lišíme velice je od našich kolegů v eurozóně a to je asi ta věc, kterou tady možná můžeme diskutovat trošku podrobněji, protože eurozóna skutečně je pro nás
výrazný obchodní partner. A tady jsem si připravil několik čísel, tak když se podíváme na celkovou inflaci, tu harmonizovanou, protože trošku potíž je v tom, že každá země si měří tu spotřebitelskou inflaci po svém. My si ji měříme tak, že do ní zahrujeme například takzvané imputované nájemné, to o tom se můžeme bavit pak ještě extra. A to způsobuje, že naše domácí inflace třeba v prosinci byla 6,6%, ale jelikož Evropa to nemá, tak používáme tu harmonizovou, abychom to mohli porovnat. A tam vidíme, že naše inflace byla 5,4%, zatímco eurozóna 5%. V prosinec meziroční inflace. To znamená, tam to vypadá jako, že se příliš nevymykáme, ale kromě toho imputovaného nájemného tam je ještě jedna taková zvláštnost, a sice ta, že v České republice my specifickým způsobem provádíme to, jak se promítá do toho spotřebitelského koše právě ty dovezené ceny energií, takzvané regulované ceny, a tam se domníváme, že právě od ledna ta inflace vyskočí až do těch výšek. Vidíme třeba Litva, Estonsko, že už jsou přes 10%, a my si myslíme, že od toho ledna, tím, jak se nám tam plně promítnou právě ty ceny energií, že budeme zhruba v této oblasti. Ale zdá se, pokud od tohohle pomineme, že jsme jakoby ve středu toho pole. Pokud můžu na další graf, tak tam vidíme takzvanou jádrovou inflaci. A to je ta inflace, která je právě očištěná o ty faktory, o kterých mluví pan profesor, je očištěná o potraviny, ceny potravin, alkoholu, tabáku a zejména ty ceny energií, které jsou samozřejmě dovážené. A když to očistíte o toto, tak vidíte, že ta takzvaná jádrová inflace, která měnovou politiku zajímá nejvíce a která asi nejlépe vyjadřuje to napětí mezi nabídkou a poptávkou v dané zemi, tak tahle ta inflace je v České republice v prosinci meziročně 6,6%. Je to nejvyšší inflace v celé Evropské unii. Je oproti tomu průměru eurozóny, který byl 2,6, je u nás 6,6, takže vidíte, je to asi 2,5krát vyšší míra inflace, než má eurozóna. Takže už tohle podle mě samo o sobě vysvětluje, proč Česká národní banka se prostě nemůže chovat stejně, jako se chová Evropská centrální banka, která to má samozřejmě složité ještě z rady jiných důvodů, a jeden z těch důvodů tady vidíme to ohromné rozpětí mezi členy eurozóny, že Řecko, Itálie mají inflaci výrazně pod tím cílem, a pak tam jsou země třeba v Pobaltí, Litva, Estonsko a podobně, které mají tu jádrovou inflaci přes 5%. Jestli můžu na další graf, tak tady uvidíme tu jádrovou inflaci v čase. A tady dobře vidíte, že ta jádrová inflace v České republice někdy zhruba od roku 2017 nám vystoupala na ty 2%, pak byla 2% a asi od roku 2020 už vystoupila na 3 a jedna z nejvyšších v celé Evropské unii, a tady na tom konci právě vidíte, jak nám to vystřelilo nahoru a že jsme teda jednoznačně bohužel zde šampiony, takže to je to samé číslo, ta jádrová inflace jenom v čase. Ty šedé čáry, to jsou jakoby ostatní vlastně všech 27 zemí EU, ale ty nejsou důležité. Důležitý je pak ten průměr pro eurozónu, který vidíte, je výrazně pod námi. Jestli mohu poprosit o další graf, kde se výrazně lišíme a což vysvětluje podle mého názoru ten rozdíl jádrové inflace, je český trh práce. Český trh práce je dlouhodobě napjatý. Máme historicky v rámci České republiky, ale i v rámci mezi zeměmi EU nejnižší nezaměstnanost. Vidíte, že naše nezaměstnanost, a teďka jsou to čísla z listopadu roku 2021, ta poslední zase srovnatelná, tak nezaměstnanost u nás byla 2,2%, zatímco v té eurozóně ten průměr je 7,2, to znamená zase asi zhruba více než trojnásobně vyšší nezaměstnanost, takže úplně jiné podmínky. A ten trh práce, jenom aby to posluchači, posluchačky, diváci, divačky pochopili, je důležitý sledovat z toho důvodu, že samozřejmě ve chvíli, kdy je hlad po zaměstnancích, firmy prostě nemají zaměstnance, vidíme to dnes a denně i v našich zprávách, na stavbách, řidiče autobusů, řidiče kamionů, nemocnicích, ve všech možných profesích, že takzvaně nejsou lidi, což samozřejmě vedou k tomu, že oni si pak mohou klást mzdové požadavky takové, aby jim to pokrylo minimálně tu inflaci, možná něco nad to. A ve chvíli, kdy těmto mzdovým požadavkům ten zaměstnavatel vyhoví, tak samozřejmě ten zaměstnanec tu vysokou kompenzaci, kterou se na ně snaží samozřejmě ty firmy přenášet, tak si to může dovolit zaplatit a pak nám vzniká takzvaná mzdově inflační spirála. My úplně samozřejmě tu mzdově inflační spirálu ještě v tuhle chvíli, že by fungovala, nevidíme, ale zárodek toho nebo to riziko, že by mohla v České republice vzniknout, je určitě vyšší, než je ve zbytku eurozóny nebo ve zbytku Evropské unie. Prosím další graf.
Tady je to též s tou nezaměstnaností jenom v časové řadě, zase jenom, abyste to viděli, ty šedivé čáry jsou ty země 27 EU, ty dvě čáry nahoře, Řecko, Španělsko, průměr eurozóny, zase ta žlutá a my výrazně pod nimi zhruba 5% bodů pořád máme nižší nezaměstnanost, míru nezaměstnanosti, než je tomu v eurozóně. A úplně poslední graf, a tím budu končit, ještě předposlední. Další takové specifikum české, a o tom se možná taky můžeme bavit, je fiskální politika, která byla v tom období covidu a i na ten rok 2022 poměrně expanzivní. Tohle je strukturální saldo veřejných financí, to znamená cyklicky očištěné. A vidíte, že v České republice ta salda v roce 2021 i 2022 zase byly jedny z nejvyšších v celé Evropské unii. Asi na čtvrtém místě jsme byli a tempo růstu dluhu, ale k tomu se taky možná ještě dostaneme, je skutečně nad průměrem Evropské unie, nebo to tempo zadlužování je vyšší než ve zbytku unie. A poslední graf je to, o čem tady mluvil trošku pan profesor, to jsou takzvané bariéry růstu, jsou to bariéry růstu v průmyslových podnicích, kde jednoznačně vidíte, že ty podmínky financování, o kterých jste mluvil, pane profesore, to je ta zelená čára, to pro ty podniky skoro žádná bariéra není. Je skutečně důležité dneska nedostatek materiálu a zařízení, to je to žluté, pak to fialové, to jsou nedostatek zaměstnanců. To červené je nedostatečná poptávka, tam vidíte, že zhruba z těch bariér nebo z těch firm je to asi v jedné pětině nějaký problém. Asi ve dvou pětinách jsou to ten materiál s těmi lidmi. Takže já si myslím, že dneska skutečně, jestli mají firmy s něčím problémy, tak to není ani s úrokovými náklady, ani s nedostatečnou poptávkou, ale je to skutečně na té straně, aby mohli vyrábět, to znamená ta omezení výroby, která byla ještě prohloubena covidem, to znamená právě přísun materiálu, nedostatek zaměstnanců. Takže to možná některá fakta na začátek, možná teďka můžeme jít trošku do té diskuse, já bych samozřejmě pak jednotlivým ještě bodům, které zmínil pan profesor Švejnár, měl konkrétnější připomínky, ale k tomu se jistě dostaneme. Ano, tak vy jste toho tady prezentoval poměrně hodně. Určitě má Jan Švejnar na co reagovat, nemusím mu napovídat. Takže co Jan Švejnar na tu jádrovou inflaci a na ty grafy? Tak jestli můžeme vidět ten třetí graf ještě jednou. Doufejme, že ho bude schopná naše režie dodat. Třetí, ano. Tak když se na to podíváme, tak vidíme, že ta jádrová inflace je dlouhodobě nad tou žlutou, žlutá je eurozóna, jo? Žlutá nad eurozónou a de facto ten rozdíl, který začíná podstatně růst, vidíme až od 7. měsíce, 8. měsíce tohoto roku, jo? To znamená, je to potom, co Česká národní banka intervenovala. Ne předtím. Předtím se drží trošku výš, ale stabilně plus minus prostě nějaké množství. Že jo? Takže tady je to, svracím k tomu, že říkám, že může dojít k tomu, kdy zvýšení nákladů spojené s financemi je pak přenášeno samozřejmě dál tím celým procesem výroby. A bylo by zajímavé teda mít analýzu, co vlastně způsobilo ten obrovský rozdíl od 8. měsíce, řekněme tohoto roku, do konce roku, protože to je ten fenomén, jo, předtím ten fenomén není moc zajímavý, to je prostě, tam je určitý rozdíl a pořád se drží. Takže to by bylo samozřejmě výborné. Potom ten další graf, nebo další slide, tak tady ta míra nezaměstnanosti. Tak zaprvé, možná pojďme ještě k tomu dalšímu, protože tam to uvidíme. Podívejme se na tu míru nezaměstnanosti. Ona je nízká, je vždycky nízká, ale je vyšší nyní, než byla v roce 19. Čili pořád ještě máme vyšší nezaměstnanost, než jsme měli před covidem. Ano. Takže pojďme teďka třeba zpátky k tomu předchozímu grafu a uvědomme si, že ano, u nás ten pracovní trh funguje jinak. My jsme udělali spoustu analýz už od 90. let, pardon, ten k nezaměstnanosti, ten další. Takže všechny ty analýzy, které děláme v rámci CRGI, SERGI... Ne, ten předtím, no tenhle, ano. Ukazuje, ano, že náš pracovní trh funguje jinak a lépe než ostatní trhy nebo ostatní v eurozóně. No, že nezaměstnanost fluktuje samozřejmě s konjunkturou a s krizemi, ale je vždycky nižší než v eurozóně v průměru a zvlášť některých jiných zemí. Takže teďka si uvědomuji, že jsme výš, než jsme byli v roce 19, fajn, to byl velký šok, a jsme vždycky níž.
Jo? Tak se zaměřme na to, proč mnoho lidí nechápe tu ekonomii práce, jak ten trh funguje. Když funguje jinak, tak je důležité si říct, co to vlastně znamená a jak se liší. No, se liší tím, že u nás, když lidé přecházejí ze zaměstnanosti do nezaměstnanosti nebo prostě mění místa, tak nejsou dlouho nezaměstnaní, že oni přecházejí z jednoho místa na druhé a to je zdravý vývoj v ekonomice. Jo? Ekonomika je zdravá, když má nízkou nezaměstnanost a přitom se lidé pohybují v tom smyslu, že přecházejí z méně produktivních, níže placených míst do výše produktivních a více placených. Ten problém, který by byla ekonomika, která řekněme, že je vysoce odborově organizovaná, a odbory nebo vláda prostě plošně zvýší mzdy, aniž se zvýší realokace lidí a tudíž aniž se zvýší produktivita. To by mohlo vést potom k inflačním tlakům, které by se projevily vyšší inflací a tak dále. Když to jsou jednotlivci, jako u nás samozřejmě jsou odbory, ale nejsou tak velké jako v Německu, ve Švédsku a tak dále. Čili tady vidíme převážně ten zdravý přechod, kdy lidé přecházejí z méně do výše produktivních činností, jsou více placeni, to zvyšuje HDP, takže to je výborné, to je prorůstové. A nezvyšuje to inflaci, protože ti, kteří jsou ochotni ty lidi platit víc, no tak mají produktivní místa. Ty lidé prostě přecházejí do produktivních míst. Takže v tom smyslu ten trh práce je výborný, protože co je cíl ekonomiky nás všech, včetně centrální banky, která to nemá v popisu práce, ale všech, kteří jsme ekonomové a vládní činitelé, kteří se snaží tu ekonomiku řídit, aby byla co nejvyšší životní úroveň a abychom byli země, která má vysoký standard, vysoké příjmy, vysoké platy. Takže jestliže lidé přecházejí z těch méně na více produktivní věci, firmy, které jsou méně produktivní, odcházejí z trhu a přicházejí firmy, které jsou více produktivní a tato místa nabízejí, tak to je velice dobré. A v tom smyslu, když si to vlastně uvědomíme, naše ekonomika už funguje jako jiné ekonomiky v mnohém. V jednom, v čem se liší stále, je, že máme nižší platy a mzdy než jinde. Takže v tom smyslu, jestli je ten cyklus je tak, jak jsem ho popsal, to znamená dobrý v tom smyslu, že lidé přecházejí na produktivnější a více placená místa, tak to musíme vítat, to je dobrá věc. No, takže takhle, tady bych řekl, že tohle je něco, co opravdu musíme vzít potaz a říct si, jak teda ten systém funguje a jestliže toto je ten hlavní, ta hlavní funkčnost, tak je to dobré. A v tom smyslu je také důležité si říct, že tady člověk, velice si všichni vážíme podnikatelů a manažérů a tak dále, ale dobrý podnikatel a manažér se samozřejmě snaží dostat vstupy, včetně práce, za co nejnižší cenu. Čili když oni říkají, my nemáme dost lidí a nabízejí platy, které nejsou vyšší, když je nedostatek něčeho, no tak je to přirozené. Pro ně oni by chtěli co nejnižší mzdy. Nulová mzda by byla úplně ideální z hlediska jako ziskovosti, že jo? Čili tady je to jako, když na trhu jsou jahody a je jich málo, no tak co se stane na trhu? No tak cena jahody jde nahoru, že jo? Takže když je výborné, že máme dostatečnou konjunkturu, dostatečný růst, kdy podniky chtějí víc lidí a mohou je zaplatit, no tak taky mohou zvednout cenu, že jo, práce, mzdu a dostanou je. A u podniků to víme, které jsou ochotny zvýšit mzdy a nemusí to být ani fixní mzda, může to být podnětová částka, jo, dostanou. Takže ty vám řeknou, ano, my ty lidi seženeme. Jo? To není problém. Čili bylo by výborné, kdyby se ta naše ekonomika nyní ekvilibrovala tím, že se lidé přesunou do těch míst, které jsou produktivnější a kde podnikatelé jsou ochotni zaplatit vyšší mzdu. Mohou si to dovolit, aniž by nebyli ziskoví. A tím se vlastně dostáváme do ideální situace, které bychom tu ekonomiku chtěli mít. Takže to je v kostce jenom velice rychle základní kurz ekonomie v tom, jako ekonomie práce a podnikové ekonomie, ekonomiky. A musíme vzít v potaz to, že opravdu podniky nám nikdy neřeknou a budou se snažit mít ty mzdy co nejnižší a chtěli by víc lidí za tu nízkou mzdu. A to, že jich chtějí tolik oproti tomu, kolik jich je, znamená, že ty mzdy jsou příliš nízké. To je základní nabídka poptávka. Děkuju. Já bych tady poprosil Marka Moru, aby zareagoval na tyhle argumenty, které se týkají tady trhu práce a nezaměstnanosti. Já pak budu mít ještě další dotazy, takže jestli můžete se k tomuhle vyjádřit. Jistě rád. Já mám taky pak ještě spoustu dalších poznámek. No, samozřejmě, nebo takhle, pan profesor zmínil několik bodů, ke kterým se můžu vyjádřit ještě před tím trhem práce. Vy jste tam jakoby dal do souvislosti to, že míra inflace narostla poté,
co my jsme začali zvyšovat sazby, tak to já samozřejmě do téhle příčinné souvislosti vůbec jako nemohu připustit, aby jsme dávali, já nemohu připustit, že vyšší inflace je důsledkem zvyšování sazeb. To bychom se skutečně dostávali už do prostředí takové velice netradiční ekonomie, které se snaží aplikovat jenom pokud jim jedna země na světě a zatím se jim to nedaří, že snižováním sazeb bude snižovat inflaci a že si myslí, že zvyšováním sazeb inflaci zvýší. Samozřejmě dočasně máte pravdu, ale to je přesně to, čeho chceme dosáhnout, že to samozřejmě zvýší náklady financování firem a podobně, ale konečný důsledek je, že my chceme omezit samozřejmě poptávku, že chceme kanálem kurzovým snížit dovozní ceny. Mimochodem, když mluvíte o tom, jak jakoby poškozujeme naše vývozce, tak ano, samozřejmě ceteris paribus, jak říkáme my ekonomie, za jinak stejných podmínek, pokud se nic jiného nemění, tak samozřejmě naši vývozci při posílení koruny, při zvyšování našich úrokových sazeb koruna posílí, tak oni ztrácejí konkurenceschopnost, ale tam je potřeba zase říci, že když se bavíme teda o tom, že ta inflace je dovezená a globální, tak zase ty dovozní ceny jim tím pádem klesají, protože platí prostě nižší korunové ceny za ty dolarové ceny, za ty dolarové ceny ropy a plynu a podobně. Takže ono je potřeba to vnímat jakoby ve všech souvislostech. Když se podíváte například na růst cen průmyslových výrobců v Německu, tak ten byl za prosinec asi 20%, my jsme ho měli někde v řádu asi 12 nebo kolika procent. A kus, neříkám, že všechno, ale kus toho je určitě i to posílení kurzu. Pokud jde o ten trh práce, tak já to vidím tak, že já nevím, čemu samozřejmě budeme říkat zdravý nebo nezdravý trh práce, ale pokud máme situaci takovou, že máme větší počet volných pracovních míst než je počet nezaměstnaných, to znamená, ti naše nezaměstnaní, kteří jsou na trhu práce, už jsou dlouhodobě nezaměstnaní, jsou v podstatě nezaměstnatelní, protože kdyby byli zaměstnatelní, tak už ta volná místa zaplní a ještě ten zbytek prostě trošku bude chybět, ale chybí prostě, jak říkám, asi zhruba, myslím, že je to 200 000 nezaměstnaných, 300 tisíc volných pracovních míst a to je dlouhodobě. Takže já nevím, jestli je to úplně zdravý trh práce. Myslím si, že kdybychom se bavili s podnikateli, tak oni to budou vidět jako něco velice nezdravého a viděli jsme to v tom grafu bariéry růstu, že skutečně nedostatek lidí je prostě problém. A my tam vidíme skutečně riziko toho inflačního podhoubí, právě to, že nejsou lidi, že se lidi přetahují a když se přetahují, tak si samozřejmě mohou říkat o vyšší mzdu. A když si řeknou o vyšší mzdu, tak samozřejmě umožní těm firmám, aby přenášeli na spotřebitele ty vyšší nákladové ceny a tak dále a tím vznikne ta nebezpečná spirála. Takže my v tom vidíme zárodek toho potenciálního inflačního nebezpečí. Takže děkuji Marku Morovi. Já, když se nebudete zlobit, já teď budu mít takovou sérii trošku jako kratších dotazů. Vy jste nám tady jakoby zapověděl to téma, že ta centrální banka sama může lidi jako strašit nebo dělat nějaké to sebe naplňující se proroctví, což já jsem si všiml, že Jan Švejnar o tomhle ale i někde mluvil, že když si nějaký strejda s tetou na Slovensku, teda u nás všimnou, že jejich strejda s tetou na Slovensku, že tam žádné úroky se dramaticky nezvyšují, tedy v eurozóně, tak si řeknou to, tak ta centrální banka musí vědět, že se na nás tady v České republice řídí něco teda strašného a výjimečného, co nemá jinde ve světě obdoby. A potom tedy se možná mohou lidi chovat tak, že si řeknou, tak pojďme si toho, co nejdřív koupit, než to bude ještě mnohem a mnohem dražší. Nemůže, pane Švejnare, já jsem vás tady interpretoval špatně, ale řekněte to ještě vlastními slovy. Je to tedy takový nesmysl, že centrální banka může lidi strašit trochu? No ne, tak samozřejmě je to otázka očekávání, že jo, a centrální banky o tom mluví a centrální banka on taky omluvila a je otázka, jak vlastně takový razantní přístup na lidi působí. A já myslím, že může působit tak, že opravdu si řeknou, tady se asi teda děje něco strašného, protože tak razantní přístup od tak konzervativní instituce jsme jako v minulosti neviděli a je možné a zvlášť, když potom začnou spekulovat o inflaci a co s ní, takže samozřejmě začnou nakupovat věci, které mohou nakoupit dřív, než se zvýší jejich cena. Že? Inflace vlastně je situace, kdy ty nejchudší a nejbohatší se jí vyhnou, v tom smyslu, že ty nejchudší nemají úspory, takže vlastně moc nestrácejí. Ty nejbohatší jsou zkušení investoři a dokáží se proti inflaci obránit.
Takže inflace je vlastně daň, je to inflační daň na střední třídu, která není dostatečně na to, že je připravená, a u nás v republice jsme bohužel taky za posledních 30 let nedali velký důraz na ekonomickou a finanční gramotnost na školách, takže mladí lidé a všichni, kteří vycházejí, vlastně nejsou zkušení investoři, nevědí v této oblasti, jak působit, takže mohou reagovat prostě velice různě a jedna z toho věcí a chytrá věc, samozřejmě jsme viděli u lidí, kteří začali nakupovat ještě včas třeba reality a tak dále, prostě a pak se ty ceny zvýšily, tak vlastně předvídali, že ty ceny půjdou nahoru. Oni mohou jít samozřejmě dolů, takže to není jasné dlouhodobě, jaký ten efekt bude, ale je to něco, co je budíček pro lidi, kteří v tomto působí. Já bych se ještě, jestli můžu se podívat na ten graf, kde jsou ty různé omezující, nevím, asi poslední graf, omezující faktory. A tam, tady, ano, no, ne, ten předtím, teda, co byl teď. Tak, no, tady, to, no. Tady je důležité si říct, já nevím přesně, ze kterého průzkumu toto, jako přesně, jak jsou ty otázky kladeny, ale jelikož v této oblasti pracuji a dělám výzkum, tak často ty finanční problémy, financial constraints, jsou viděny, jestli je omezení, ne jaká je cena, za jakou cenu to je. Můžeme my z banky dostat úvěr? A já si myslím, že ano, banky stále poskytují úvěry, oni ale je poskytují za mnohem vyšší ceny, za mnohem vyšší úvěr. Takže toto neodpovídá na tu otázku, jestli je pro podniky nyní dražší to, že si půjčují, než je na otázku, je tady rationing, credit rationing ve smyslu, že není přístup. Jo, a ono v mnoha zemích a v minulosti u nás prostě byly období, kdy byl nedostatečný přístup. To já myslím, že není. Já myslím, že co vidí, a to já myslím, že by všichni odpověděli taky, prostě se jim zvedly náklady, zvedly ceny. No. Tak ještě bych teďka možná reagoval na některý ten, to, co říkal pan kolega. Já myslím, že si musíme uvědomit, že taky máme v tom všem zatím, že jsme měli propad jako všichni ostatní, co se týkalo výroby, HDP, a že se z toho dostáváme a že jsme stále ještě pod úrovní roku 2019, což v průměru Evropa, eurozóna už není. Jo? Čili máme ještě co dohánět a máme jako obrovskou rezervu v tom, což je jako samozřejmě dobré v té výzvě, ale že vlastně to přiškrcování, to znamená to zvyšování úrokových sazeb a tak dále, děláme v ekonomice, která ještě není přehrátá v tom smyslu, že by už byla nad výrobou, kde byla předtím. Ona je pod výrobou, kde byla předtím. No. Čili v tom smyslu jako je to taky k zamyšlení, jestli opravdu je na čase už v minulém roce tak brzy, když jsme byli ještě tak hluboko v recesi, po recesi, a tady jsme se začínali zmáhat, tu ekonomiku začít tak rychle brzdit. No. Takže to je ty dovozní ceny. Ano, samozřejmě dovozní ceny hrají roli, ale jelikož cena výrobků je nejenom cena materiálu, ale taky ta přidaná hodnota, tak ty dovozní ceny hrajou menší roli, než hraje to všechno ostatní. Jo? Cena výrobku a služby, za co se prodávám, a nejenom v sobě ceny materiálu, které mohou být různé u nás a v Německu, jak jste říkal, ale potom je tam ještě cena kapitálu a cena samozřejmě pracovní síly. Tak Marek Moura jistě chce reagovat na ty... A ještě jenom poslední. Přetahování lidí je dobrá věc. Tak dobře funguje pracovní trh, že se lidé přetahují. Že jo? To je vlastně to jako cokoliv jiného. Jo? Konkurence je zdravá, to je výborné. A zase bych jenom upozorňoval na to, že když podnikatelé říkají, já bych chtěl víc lidí, tak neříkají za jakou cenu. A že jo, základní princip ekonomie, když ji učíme, že se nemůže říkat kolik čeho, když se neřekne cena. No, čili se musí říct, ano, chci víc lidí, ale oni implicitně říkají za ty mzdy, které jsme měli, jo, nebo které máme. Neříkají, když se všechno tady odvíjí, tak jsem ochoten zaplatit víc a kolik bych jich chtěl. Bude jich chtít mít, samozřejmě, když budou ceny vyšší, ale jelikož jich chtějí o tolik mnohokrát víc, no tak se ta ekvilibrium najde tak, že se najme víc lidí, ne tolik, kolik oni chtějí za tu existující mzdu, ale bude to za vyšší mzdu. A to je vlastně i dobrá obrana proti inflaci pro takového normálního člověka. Děkuji. Poprosím tady Marka Moru na tu reakci na to strašení. I jste tady říkal, že máte ještě pár dalších poznámek, nebo spoustu. Ano, je to, pořád se to kumuluje, ty moje
případné připomínky. Tak asi začnu tím, co bylo na začátku řečeno panem profesorem, a to je samozřejmě to klíčové a myslím, že v tom se určitě shodneme. Klíčové pro nás je to, čemu říkáme inflační očekávání, prostě důvěra lidí. Důvěra lidí v to, že je to skutečně jenom nějaká přechodná věc, nebo takhle, řeknu to jinak. Důvěra lidí v to, že dejme tomu za rok, ta inflace bude zase pod kontrolou a že vlastně to nebude vůbec žádné téma. To je pro nás naprosto klíčová věc, aby tohle to se stalo a aby oni tomu přizpůsobili své chování. Firmy, podniky, občané, všichni. Teď je otázka, jestli tohleto za ten rok, až to nemá být téma, jestli to tak skutečně bude a jak se to vlastně stane. Pan profesor Šejnal je vlastně zastáncem takového přístupu, že se to vlastně přihodí samo o sobě, že jak ta inflace přišla víceméně zvenku, tak i sama odejde. My jsme toho názoru, že se to samo o sobě jenom nezahojí, že je potřeba pomoci tomu a pomoci tou naší měnovou politikou, to znamená utahování těch měnově politických podmínek přes ty kanály, které jsme tady někdy už předtím diskutovali. Samozřejmě jsme si vědomi toho, že možná na začátku to naše chování může způsobovat jakýsi šok a že ty lidé si pak řeknou, ježiš, oni vědí něco, co my nevíme a vlastně způsobí nějaké nestandardní vzorce chování, ale my vlastně chceme doručit všem lidem tu zprávu, že skutečně to, že za dva roky téma, nebo za rok a půl, za rok nebude inflace vůbec žádné téma, že jsme schopni toto zajistit a že vlastně to doručíme. A nemyslíme si, že to jaksi vyprchá samo o sobě a já jsem názoru toho, že už i centrální banky na světě, zejména teda americký Fed a Bank of England v eurozóně ještě asi ne, protože tam mají skutečně zejména s tím trhem práce výraznější problémy a ještě mají jiné strukturální problémy. Takže zejména Fed a jiné centrální banky, že už se k tomuhle začínají posunovat a že chápou, že budou muset něco udělat, že ta inflace sama o sobě neodejde. Teďka, jaké je hodnocení té naše takzvané cyklické situace? Pan profesor Švenar mluvil o tom, že naše výroba je ještě pod úrovní té výroby předcovidové, což je samozřejmě pravda. Na druhou stranu je potřeba také říci, že možná ta ekonomika se změnila, možná se změnila některé části trvale, některé prostě části ekonomiky odumřely už na pořád. Takže jako mít jenom to, co bylo před covidem, jako nějakou metu, to je samozřejmě možné, ale v podstatě asi hospodářská politika vlády a všech institucí je zaměřená na to, abychom rostli dlouhodobě, abychom byli čím dál bohatší bez toho, jaká byla úroveň před covidem nebo nebyla. A zaprvé si myslíme, že naším nejlepším příspěvkem k tomuto dlouhodobému růstu je právě cenová stabilita, že musíme zajistit stabilní cenové prostředí a že se to samo o sobě neodehraje. A pokud jde o tu konkrétní situaci, kde se nacházíme teďka po tom covidu, tak náš odhad je takový, že právě jak se utlumila z různých důvodů, zejména z těch důvodů covidových omezení, výroba jak v průmyslových podnicích, ale zejména ve službách, a zároveň ale docházelo k tomu, že řada zaměstnanců ve službách nebo těch firm byla kompenzována za to, i za to neposkytování služeb, oni měli příjem. Takže vlastně to, že se nevyrábělo, ale zároveň lidi dostávali peníze, ty inflační tlaky vlastně způsobilo. Já si myslím, že to vlastně už k tomu došlo, dochází globálně. Vy jste mluvil, pane profesore, o tom, že inflace je dovezená, ale že je globální, no tak ona nemůže být dovezená z měsíce nebo z marzu. My jsme si ji prostě na tom světě podle mého názoru vyrobili a vyrobili jsme si ji v České republice a ten mechanismus byl ten, jak jsem popsal. To znamená, ekonomiky nevyráběly světově, zároveň docházelo k těm finančním kompenzacím, jak za pomoci teda uvolněné politiky centrálních bank, ale zejména za pomoci těch přímých fiskálních podpor, to znamená vlády, dávaly různé kompenzace jak zaměstnancům, tak těm firmám. A to podle nás a podle mého názoru způsobilo právě tu inflaci. Takže další podpora tohoto typu by podle mě ničemu nepomohla, tam by žádné strukturální změna tím nenastala, tam by jenom podle mého názoru živila to inflaci. A náš odhad je takový, že se nacházíme v současné chvíli v situaci, kde máme takzvanou kladnou mezeru výstupu, to znamená, naše poptávka je vyšší než naše nabídka, ale souhlasím s vámi, že musíme dávat pozor na to, abychom tu poptávku neutlumili příliš v situaci, kdy ta nabídka začne oživovat, až různá ta logistická a ta jiná omezení, která existují nyní, až prostě začnou mizet,
ta nabídka se začne oživovat, tak abychom to jaksi nepřestřelili. To my samozřejmě víme, ale není prostě pravda, že dneska firmy mají nějaký problém s poptávkou. Dneska mají firmy ty, které mohou vyrábět, ty, které odumřely v tom covidu a určitě některé hotely a možná některá kongresová centra, já nevím, letecké společnosti a podobně, tak tam to bude složité, ale zejména v oblasti průmyslové výroby, v oblasti stavebnictví, tam ta poptávka prostě je prostě napumpovaná a způsobuje ten inflační tlak. Dobře, děkuji. Já teďka poprosím o stručnější odpovědi. Poprosil bych vás oba. Není už tady taková jako tradice těch silných zásahů centrální banky do výkyvů, které jsou bez pochyby globální. Měli jsme tady to řízené oslabování koruny v minulém období, s minulou bankovní radou, když to takhle zjednoduším, které se dneska experti asi shodnou, že začalo, pokud se mělo dělat, tak začalo určitě pozdě a skončilo mnohem později, než skončit mělo. A teďka tady zase, jako kdybychom zápasili s tou globální vlnou, nemáme už tady v tomhle tradici, co na to Jan Švejnar, stručně teda. Já nevím, jestli to máme tradici, máme i určitou tradici, že teda jako už Česká národní banka měla silnou nebo razantní, řekněme, politiku, která tehdy šla tím směrem, aby se zamezilo, nebo aspoň se to tak prostě vysvětlovalo, zamezilo deflaci, protože v některých oblastech třeba zemědělské výrobky a tak dále už ceny klesaly. Zároveň to ale taky bylo v době, kdy jsme měli u nás recesi ekonomickou, kde prostě byl pokles, ačkoliv nebyl v žádné jiné země. 2012-13 byl tehdy pokles, který nebyl v okolních zemích, bylo to naší provenience, naší vlády, takže tam ta banka vlastně tím i pomohla jako z růstu ekonomiky, takže to máme jako tradici, ano. Já bych jenom ještě tady řekl, já jsem byl velice pečlivý vždycky, že jsem říkal, že nejsem jako proti tomu v nějaké chvíli intervenovat. Já jsem jenom říkal, že neintervenovat příliš razantně, příliš brzo. To znamená, jako jsem dával za příklad právě americký Fed, který vyčkává možná v příštím roce, začne zvedat úrokové sazby. Takže to je ta otázka, jako kdy, jestli začít o rok dřív a velice razantně, velice agresivně, anebo jestli vyčkávat a potom teprve jako zareagovat. A myslím si, že tady to, co Honza Macháček dal jako příklad, že jako zajímavý, jak vezmeme ten toho Strejdu a Tetu v Česku a na Slovensku, že jo, a vezmeme si, že v tom prosinci vlastně ta inflace je vyšší v Česku než na Slovensku. Potom, co na Česku se výrazně teda zvýšily úrokové sazby během roku a na Slovensku ne, tak si ten Strejda a Teta, bratranci, že jo, ze Slovenska a z Česka budou říkat, tak co se vlastně stalo, že v tom Česku nám ty úrokové sazby a ceny zase zvedly a na Slovensku ne. No, proč je to takový rozdíl? A to já myslím, že ten zásadní rozdíl, jako opravdu to, jak říkám, analyticky zajímavé, do jaké míry, když se zvýší cena kapitálu a jak říkám znovu, v přidané hodnotě jsou dvě velké nákladové položky. Kapitál, úvěry a cena práce. No, ta cena práce se zatím nezvýšila příliš u nás. Ty podniky volají, že chtějí víc zaměstnanců, ale hromadně nezvyšují mzdy. Takže ten rozdíl, který je mezi Českem a Slovenskem, mezi těmi dvěma Strejda a Tetami, je opravdu v tom, že Česká národní banka zvýšila razantně úrokové sazby a od toho se odvíjející chování a na Slovensku v rámci eurozóny ne. Děkuju. Marek Mora. No, já pořád musím se vymezit vůči tomu zaměňování příčiny a následku, jo? Že máme vyšší, že jsme zvedli sazby a máme vyšší inflaci. Právě proto příčina toho všeho je, že jsme očekávali, že bude vysoká inflace, že bude vyšší než na Slovensku, že bude jedna z nejvyšších v EU, ta jádrová inflace už je nejvyšší a my jsme to věděli dopředu, naše odhady to nám to ukazovaly, že to tak bude, tak jako důsledek toho jsme začali zvyšovat naše sazby, řekli jsme si, že samo o sobě to nevyzní, že to musíme vyřešit nebo pomoci vyřešit naší měnovou politikou. Ale rozhodně to není tak, že jsme zvýšili sazby a výsledek toho je vyšší inflace. To, co děláme dneska,
se projeví v té inflace s odstupem zhruba asi jednoho roku. Takže samozřejmě to, že teďka někdy v listopadu nebo v prosinci byly vyšší sazby, když jsme poprvé se zvedli sazby v červnu o 0,25% bodu, skoro žádnou souvislost, tuto, kterou vy popisujete, pane profesore, nemůže. Je to prostě obráceně. My očekáváme, předvídáme, že naše inflace bude vysoká, bude jedna z nejvyšších, ta jádrová už je nejvyšší, ta celková bude nejvyšší někde od ledna nebo jedna z nejvyšších. A na to prostě musíme reagovat měnovou politikou. A ten hlavní důvod, proč to tak děláme, jednak teda ta poměrně uvolněná fiskální politika, která pořád ještě, dokud teda vláda se k tomu nějak nepostaví, nová vláda je poměrně uvolněná, ale zejména je to ten specifický trh práce v Česku, který skutečně je to živné podhoubí pro to, aby se nám tady ta inflace usídlila poměrně na dlouho. Děkuji. Tohle je otázka opravdu empirického dobrého výzkumu. Co je teda na tom Slovensku tak jiné, že jste věděli už od začátku roku, když se začaly zvedat sazby, že tady bude vyšší inflace než na Slovensku? No například právě ta míra nezaměstnanosti, která je tam minimálně... No, vždycky máme nebo, vyšší... Nebo trojnásobná. No ale měli jsme ji, je vyšší, pořád ještě i nyní, na začátku roku ještě mnohem vyšší, než byla předtím. Dobrý, já bych teďka měl zase dotaz a poprosím, pokud to jde stručně. Nemělo by to zvýšení úrokových sazeb vést k daleko silnějšímu posilování koruny, než jakého jsme svědky? Není to tak, že kdybychom toto dělali, já nevím, před 12 lety, že bychom měli korunu za 18 nebo za 19? Jak to vidí Jan Švejnar? Já si myslím, že by to, když to člověk propočítá, mělo vést k většímu zhodnocení koruny, ale je možné, že je tady určitý odklad. Euro jsem chtěl říct, euro za 8, samozřejmě. Já to chápu. No. Takže ano, jako opravdu, když se to jako propočte, tak ten efekt by měl být větší, dáno, to je to, ten diferenciál v úrokových sazbách, ale tak k tomu může ještě dojít. Já bych řekl, že tady je to otázka času, je hodně brzo, takže to první zhodnocení, že jo, na 25 něco a teďka 24 něco, prostě to se ještě může dynamicky měnit. No. Uvidíme. Marek Mora? Podle našich otázek, tak kurz koruny euro teďka, pokud se bavíme, zhruba odpovídá tomu, kde my jsme si představovali, že by měl být. Nás spíše překvapoval ten kurzový vývoj před koncem roku, kdy koruna neposilovala tak, jak my bychom si mysleli, že měla posilovat, protože už jsme začali zvyšovat úrokové sazby, ale tam hrály roli nějaké technické regulatorní faktory. Došlo pravděpodobně k tomu, co my jsme si mysleli, že asi nastane, to znamená k nějakému jednorázovému přeskupení portfolií zahraničních investorů, tak jak oni to dělají vždycky po novém roce, a tam ta koruna pak posílila trošku výrazněji, ale ta současná úroveň zhruba odpovídá tomu, kde my jsme korunu očekávali. Dobře, já bych měl ještě tady jeden dotaz taky stručně. Pan profesor působí taky v Americe, tak o tom leco zví, jestli se snaží nějaký sledovat. V Americe je velikým tématem přesun poptávky právě od služeb ke zboží. Nemusíme si vysvětlovat, proč v rámci pandemie a kvůli všem těch restrikcím, karanténám a tak dále. Není, u nás se o tom vůbec vlastně nemluví. To je strašně zajímavé, že se o tomhle tématu u nás nemluví. Dokážeme na to reagovat v těch všech koších statistikách, v tom měření? Dokážeme si toho všímat? Jako, jestli to totiž není jako všechno, co se děje, taky způsobeno tím, že je tady nějaký propad ve službách, který jsme ještě nezachytili, který teprve bude mít veliké konsekvence? Já myslím, že ano, že bylo dobré to sledovat, to znamená dělat výzkum, možná, že Česká národní banka už ten výzkum má, takže pan kolega viceguvernér Voran nám to může sdělit, ale je pravda, že když se podíváme, tak některé služby nejsou a ty, které jsou třeba levnější. Hotely, ceny hotelových prostě pronájmů jsou velice nízké, jo? Takže tam ta inflace, kdyby se brala potaz, tak samozřejmě tam není tak vysoká, jako je u průmyslových nebo jiných výrobků, kde lidé místo, aby si koupili službu, tak si kupují ten výrobek, který jim čistí byt nebo prostě cokoliv jiného. Jo? Takže v tom smyslu ano, je tam ten přesun, je velice zřetelný v Americe, kde se to analyzuje, ale počítám, že uvidíme nebo vidíme něco obdobného i v jiných částech světa, včetně České republiky. Marek Mora, tatáž otázka.
Ano, my ale o tom mluvíme, možná ne dostatečně nahlas, ale v našich zprávách o měnové politice myslím, že najdeme i tento argument, že právě ten přesun poptávky ze služeb, které z důvodu, jak jsi říkal, nemusíme tady opakovat, se prostě soustředil zejména do zboží, zejména i do trvanlivého zboží, do stavebnictví, mimochodem i poptávka po domech z různých důvodů, že lidi mohou mít home office, stěhují se a podobně, tak to všechno způsobuje mimo jiné také právě a kombinace ještě s těmi úzkými vrbly v těch logistických řetězcích, to způsobuje ty enormní nárůsty různých materiálů, komponent a podobně. Takže my jsme si toho vědomi, ale znovu opakuji, vidíme, že to je prostě poptávkový problém. Je to poptávka, samozřejmě ta nabídka se částečně někdy uvolní, ale ta poptávka je silná, je robustní a je tam a podle našeho názoru minimálně v České republice na to měnová politika prostě musí reagovat a musí tu poptávku se snažit aspoň částečně ochladit. No ale část toho je dočasná sice situace, že ano, přechod na home office je tam, ale nepřecházíme čtyřikrát, že jo, přecházíme jednou. A pak už tam jako zůstáváme, nebo dokonce třeba jdeme trošku zpátky, ale takže to je jednorázový. Přetrhané řetězce, problém, ale tam, kde funguje dobře tržní hospodářství, tak si s tím dřív nebo později poradí, čili zase je to velký krok, a který trošku odezní. Takže já jsem a nikdy neříkal, že to úplně odezní, jak jste říkal, ne, ale myslím si, že ten útlum přirozený v těchto oblastech právě z těchto důvodů, tyto dva příklady jsou dobré, že je dobré vyčkat, což Fed a Evropská centrální banka říkají, vyčkejme, protože si myslíme, že právě z těchto důvodů a mnoho dalších tohoto typu vlastně ta intenzita té vlny odezní a že to může být tudíž spíš vlna a ne spirála, a proto vyčkávají, ale jsou připraveni reagovat. Jo? Takže to je důležité říct, že jsou připraveni reagovat, pak, že to je potřeba. Děkuji a poslední dotaz, kterým se, potom se ještě rozloučíme. Vy jste tady, pane profesore, na začátku říkal zajímavou věc, že jako byste chtěl naznačit, že, a je to takový ten, řekněme, americký pohled, v Americe mají to slovo government, a tu centrální banku, která je sice funkčně nezávislá, tak ji jako berou jako součástí toho government v širším slova smyslu. To je prostě jasný. Patří tam ale i prezidentská exekutiva, patří tam kongres, senát, ale patří tam i centrální banka. Takhle to lidé vnímají asi ve smyslu zodpovědnosti. Možná, jestli to není tak, že v Evropě speciálně tady pod vlivem Německa, jako by se ustálilo vnímání toho, že ta centrální banka je nějak úplně jako zvlášť něco jaksi jako posvátného, co se nesmí ani jako kritizovat, nebo jak jste tohle to vlastně myslel a jak to vidí Marek Mora, který má k Německu velice blízko, ale začneme teda Janem Švejnarem. Já bych to řekl takhle, že ano, to slovo government v angličtině, když se používá, tak se používá to, co bychom tady asi nazvali stát. Jo? Že to jsou všechny instituce, včetně i soudů, jo, a tak dále, které ovlivňují chod společnosti, ekonomiky, sociálního věcí, že jo, zdravotnictví a tak dále. Čili v tom smyslu, že my jsme zvyklí říkat vláda, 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 tak vlastně to zužujeme jenom na tu exekutivní část a ty ostatní složky, jak jsem zdůrazňoval, jsou velmi důležité a v té krátkodobé ekonomické perspektivě myslím, že ty dvě, když to mírně zjednodušíme, je vlastně teda ta vláda, řekněme ministerstvo financí a Česká národní banka. V tom středně dobrém a dlouhodobém horizontu soudy hrají velice důležitou roli a tak dále. Čili já si myslím, že je důležité, abychom možná začali mluvit o státu a jeho institucích a potom se zabývali, jak vlastně spolupracují, jak nespolupracují. No a já myslím, že tady pak ještě je další aspekt, který je důležitý. Od začátku 90. let se vlastně razila důležitost nezávislosti na centrálních bank. Jo? To předtím nebylo, nebo ne tak výrazně. Čili to je důležité, ale zase není to nezávislost ve všem. Je to nezávislost té monetární politice a tak dále. Ne, že to je instituce, která není pod dozorem nebo se může chovat úplně bezuzně. Ne, jako je to velice důležitá instituce, která má svoji zodpovědnost a tudíž jako je důležité, aby i média, že jo, vy a všichni ostatní, abyste ji sledovali a analyzovali, tak jako to děláme s ministerstvem financí nebo s parlamentem. Tak jsem to myslel. No. Děkuji. A co k tomuhle Marek Mora? Tak já určitě souhlasím s tím semantickým vysvětlením pana profesora Švejnara, že to, co Američani říkají government, že u nás je prostě stát a s tím já nemám problém. Prostě i naše centrální banka je součást
státu, státních institucí v tom nejširším slova smyslu, stejně jako soudy a jiné nezávislé orgány, ale v českém jazyce to prostě odlišujeme od té vlády, která je ten nejvyšší výkonný a politický orgán. My jsme nepolitický orgán, jsme nezávislí, ale ruku v ruce s tou nezávislostí jde vysoká míra transparentnosti. To znamená, my musíme pořád vysvětlovat, a tohle to je toho příkladem, že tady mám debatu s renovovaným, možná jedním z renovovanějších českých profesorů, a prostě pořád musíme vysvětlovat to, co děláme. To znamená, my nemůžeme si jako zavřít dveře a nikomu nic nevysvětlovat. My se snažíme vysvětlit, co děláme, proč to děláme, novinářům, odborníkům, nejširší veřejnosti, a doufáme, že to dopadne na úrovnou půdu, a je to vlastně ta komunikace je pro nás jedním z hlavních mechanismů vlastně pro dosahování našich cílů. Tak děkuji, to byl hezký závěr od vás obou, a děkuji vám tedy všem divákům, divačkám, posluchačkám, posluchačům, a jménem Institutu a Společnost vás rád přivítám jako ke sledování dalších našich debat. Hned například zítra máme velice zajímavou debatu o krizi mezi Ruskem a Ukrajinou a o tom, zda se tedy blíží válka nebo neblíží od 4 hodin, a máme i spoustu dalších akcí, které najdete na našem Facebooku a našich webových stránkách. Já bych chtěl ještě pojednou poděkovat profesorovi Janu Švejnarovi a Marku Morovi z Bankovní rady České národní banky, že s námi dnes diskutovali a zúčastnili se této důležité, podle mě i za velice zajímavé diskuze, která mě bavila. Takže těšilo mě a někdy brzy příště. Děkujeme za pozvání. Děkuji za pozvání, nashledanou.